ready for fun? It's time for Rap Fun. Čau, tady Richard, vítejte na Českém pivním festivalu na druhém Rafanu. Opět se tady toho dneska hodně stalo, Linda vám řekne co? Takže ahoj, já jsem Linda, dneska se tady stala opravdu veliká věc, byl pokořen světový rekord v pivní štafetě, vypilo se 249 různých značek piv a bylo to opravdu velký. Pojďte se podívat. It's time for Rap Fun. Are you ready for fun? It's time for Rap Fun. Na druhém festivalu jsme měli zase kopec zábavy, tančili jsme speciální Rafan Dance. Zpívali jsme karaoke. Pokořili jsme světový rekord. A vyhrávali spoustu cen. A to samé vás čeká i zítra, tak se přijďte podívat. Ahoj, já jsem Richard. Ne, mají to počkej. Pak to mám uvádět, jo? Jdem. Vaříme tady na pivní festival. V Rafanzóně. Musíte říct, odteď, jak to musí začít, jo? No, je rozumím. Tak ahoj, já jsem Richard, já vás vítám na druhém festivalu, Rafanu, na pivním festivalu v Praze. Mám tady s sebou Heli, jak se ti líbí?
dnešní den. Líbí se mi moc a Rafan je opravdu skvělý. Děkujeme. Veri, co ty? Výborný Rafan, já ho piju stále. Yes, sorry, kámo, tvoje jméno nevím ještě stále. Ondro. Ondro, jak se ti páči dnes? Velmi dobré, velmi dobré. Jsem rád, že jsem tu. A my jsme rádi, že jsi tu. Má si Rafan? Má si Rafan. A jako ti chutí? Chutí. Moc. Na to, že to je pivo, flaškové pivo teda, odporučám. Přátelé, vidíte, jak to tady vypadá na českém pivním festivalu v Rafan zóně, takže přijďte se za náma podívat. Až se točíš. Hezky!